Ahoj, dnešní Jak na to video má téma tempomat. Řekneme si, jak funguje, jak s ním pracovat a jak si ho nastavit. Ovládací tlačítka najdete obvykle na volantu nebo na páčce pod volantem. Záleží na tom, jaký máte typ nebo značku auta. Základní principy ovládání jsou však všude stejné, takže se na ně podíváme. Tempomat musíte nejprve zapnout. Některá auta mají tempomat stále v pohotovosti, takže můžete rovnou pokračovat dalším krokem a tím je nastavení rychlosti. Nastavení rychlosti se provádí tlačítkem Set. Pomocí tlačítek plus a minus můžete přidávat nebo ubírat rychlost. Nějaké vypnutí tempomatu nemá cenu řešit, jelikož při každém sešlápnutí brzdy nebo spojky se tempomat automaticky vyruší. Jsou auta, která mají funkci návratu k poslední přednastavené rychlosti. Pokud vám někdo vjede do cesty, vy ho následně předjedete a chcete se vrátit k vaší původní cestovní rychlosti, stačí zmáčknout opakovací tlačítko. Další funkce nebo ovládání jsou asi u jednotlivých aut různé, ale já si myslím, že tohle základní ovládací minimum vám bude ke komfortnímu užívání tohle skvělého asistentu bohatě stačit. Příště se podíváme na tempomat adaptivní, který umí sám brzdit, zrychlovat a tak dále. Takže o tom, jak bezpečně psát SMS za volantem, příště. Je pohodička.